Jako na to můžu psát, jo? Papír. To se asi papír nežere, ty debile. Ty byli se taky dělal. Čum? Jo, to je nějaký sladký, vole. A ten Ty papír? Jo, dal si papír. Jo, počkej, si ten zútrhnu. Závěr. Ty vole, mě to vzal píprdele v podle. Natáčí jeho, jak tam nechci být. Mě nenechali. Ty to je hnusný jak pičávo. Ale to není má rozběh zákon, ne? Chceš? Co to je? S tím do hajzlu. Ty máš takým hovno. To pojď nečíslu. Ty hajzlu. Fuj! Máme straš. Víš, já nevím, kam jsem to hodil. No, tak to teda víš. Pokrytuješ. Tak to si děláš. Dělej to vele, sprota to budu šáhnout. Dělej. Na vrchu to by dělali asi. Ale je to tady, vole. Ne asi, my to vidíme, ale... A teď už musíte... Dělej. Tak jak proti... Hej, to budu došáhnu ani já, ty blbečku. Taky. Jo, tam došáhneš, Milan. No, ale vrať to. Prostě sundával ty osle, on tam mohl vlízt. To je fakt. A Michael Jordan, skoro! Ne! To mé, ale... Já vzal nejdu, ale mám roztáhlý půlky. No tak to si děláte Ale tam vlezeš tomu. Tak to je v půlce, vole, ty cigára, vole. No tak se... Já tam dám. Už to neděláš. Ale mi si jedno podal. Co to dělá? Ale hodil to tam nazpátek, že? No teda, to je to věc. Ty kakos. A teď ti lidi, co se na tebe dívají. Já tam hodím znova. Skoč to, ty nebyla. Dělej. To tam jede, vole. Teď já musím skočit. Borec. A tam jdu. Asi na dvou. A mám to tam.